Vítejte na vašem spravodajském kanálu Sparty, než zprávy opustí váš like. Sparta je život! S velkým smutkem vám přináším tuto zprávu a není to spekulace! Rosický přiznal zájem Sevily o několik hráčů Sparty. Sparta hraje krásný fotbal již dlouho a není náhodou, že se o její hráče projevuje zájem ze zahraničí. Športovní ředitel Tomáš Rosický Nyní přiznal, že Sevilla se ptala na jednoho ze svých hráčů a je téměř jisté, že se jedná o našeho nejlepšího hráče. Podívejte se, co vyšlo na webu RUIK. V Praze se fotbal hraje na letném, což je oblíbeno mezi fanoušky. Tato tvrzení již dlouho neplatí, ale před rokem Sparta Hanlivě prohrála 4-0 v Edenu. Nyní je situace jiná a je velký zájem o její hráče. Tento fakt potvrdil také športovní ředitel Tomáš Rosický, který uvedl, že jeden z jeho hráčů je sledován například Sevillou ve Španělsku. S jejich športovním ředitelem Viktorem Ortou je to zřejmě stejné jako s jeho předchůdcem Monšim, dobře se známe. Monči sledoval Adama Hloška a jsme také v kontaktu s Viktorem Ortou. Sleduje některé naše hráče. Jsme rádi, že někdo takový sleduje naše hráče, řekl v studiu Premier Sport 2A o kom mluvíme? Nedávno se objevily spekulace o zájmu Sevily, o kapitána Ladislava Krejčího a zdá se, že tyto spekulace jsou pravdivé. Další španělské kluby mají zájem o Krejčího. Ve zimě mohou probíhat určité jednání, ačkoliv je otázka, kolik si Sparta tentokrát vymůže, v létě měla požadovat 30 milionů eur, aby rychle odradila všechny zájemce. Nyní by to mohlo být klidnější, Žádný klub v současné době neposkytne tolik peněz za hráče z České ligy. Navíc je třeba si uvědomit, že Krejčí má mnoho výhod, ale také nedostatků, které bude těžké překonat. Kromě toho měl v minulosti velký problém s zraněními, i když je nyní poměrně zdravý. Mohl by dokázat své kvality již zítra proti Rangers, ale jeho debut v národním týmu je ohrožen kvůli zranění. Podle mého názoru ještě nenastal čas na odchod našeho kapitána. Ale doufám, že Rosický požádá o 40 milionů EUR. A co si myslíte vy? Sdílejte svůj názor v komentářích a nezapomeňte se přihlásit k odběru pro další zprávy o Spartě a aktivovat zvoneček pro oznámení o videích. Sparta je život.